Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. V dnešním díle Filmových novinek se můžete těšit na návrat panství Downton. Přiblížíme si snímek Čarodějovy hodiny vycházející na DVD. Dále si zrecenzujeme i seriál Černobyl v prostředí online streamovacích služeb. A na závěr se můžete těšit na recenzi nejaktuálnější Disneyovky Aladdin. Dnešní novinky kvůli dvěma recenzím budeme muset vzít poněkud zkrátka, a tak bez okolků začneme s představením traileru číslo 1 na snímek Downton Abbey. Panství Downton přitom rozhodně nevidíme na obrazovkách poprvé a pokud jste původní seriál sledovali, jistě vám neunikla i spousta známých tváří. Po 5 letech se tak můžeme k původnímu příběhu vrátit, jen se časově posuneme do roku 1927, kdy naše hrdiny čeká doslova královská návštěva v podobě Jiřího V. Na tu se samozřejmě nemusí připravovat pouze rodina Crowleyových, ale i celé jejich služebnictvo. Za scénářem stojí opětovně Julian Fellowes a fanoušci tak nemusí mít strach z nekonzistentního chování postav či přímého zhoršení kvality. V českých kinech bude snímek dostupný již 12. srpna. I need your help, Carson. I'll be there in the morning, my lady. Don't you worry. Konečná! Louisy? Jsem tvůj strýc Jonathan. Máte na sobě župan? To je kimono. Čáry máry, je tu DVD doporučení, které dnes začneme fantasy pohádkou Čarodějovy hodiny. Malý chlapec Livis přijde o oba rodiče a do péče jej dostává jeho výstřední strýček, který navíc bydlí v obrovském panském sídle. Livis si u strýčka brzy zvyká a oblíbí si ho. Navíc se seznamuje se strýcovou sousedkou a zjišťuje, že strýček je kouzelník. Livis poté pomáhá najít čarodějné hodiny, které by mohly jak jinak než způsobit konec světa. Čarodějovy hodiny si můžete vyčarovat na Blu-ray a DVD, a nebo si pro ně můžete zajít do obchodu od 5.6. Víš, co je to čaroděj, Louisy? Muž od čarodějky. No, je trochu víc než muž od čarodějky. Chcete říct, že jste čaroděj? A hell of a good artist. A World War II illustrator. And now I can barely write my name. Jako druhé doporučení tu máme film Vítejte v Marvinu. Ten vypráví o Marku Hogenkampovi, který při přepadení utrpí velké zranění hlavy a ztratí paměť. Navíc se zhorší i jeho psychický stav. Mark se tedy rozhodne vytvořit si nové vzpomínky a vlastně i tak trochu celý vlastní svět. V zahradním domku si postaví malé městečko Marvin, které obývají loutky. Jednou z nich je i samotný Mark a je také jediným mužem ve městě, které musí chránit. Ochrana města je potřeba už jen proto, že se nachází v období druhé světové války. Vše se zdá být v pořádku a Mark má svůj úžasný malý svět. Poté se ale věci začnou hroutit ve chvíli, kdy je Mark požádán o to, aby svědčil u soudu proti zločincům, kteří ho napadli. Vítejte v Marvinu najdete na Blu-ray a DVD také od 5. června. These are the women of Marwen, and they protect Mark. We're one and the same, pal. From the bad guys. What the good we did. It doesn't matter. Dlouho se mi nestalo, abych se dobrovolně koukal na dokumentární filmy, ba dokonce seriály. Ze školy jsem k tomu měl značný odpor, ale to se však nedávno změnilo. Po skončení Hry o trůny jsem na online streamovacích službách objevil nový miniseriál zabývající se ruskou elektrárnou Černobyl. Zprvu jsem si říkal, že to bude něco ve smyslu dokumentární série Vteřiny před katastrofou. Po prvních minutách jsem byl ovšem vyveden z omylu. O tom, co se před výbuchem stalo, se téměř nedozvídáme. Místo toho sledujeme samotné následky havárie, jenž otřásly nejen tehdejším Sovětským svazem, ale dokonce i celou Evropou, do které byl zanesen radioaktivní spad. V ději nejprve vidíme popírání samotné havárie, kdy vedoucí směny na reaktoru, jenž byl zodpovědný za tuto katastrofu, tvrdil, že jde pouze o prasklou nádrž s takzvanou těžkou vodou. Tak toto i podal na vedení elektrárny a později i samotné vládě. Ta by tomu dokonce uvěřila, nebýt Valerie Legasova, jenž pronesl, že jde o mnohem větší problém. Usuzoval tak z faktu, že
hasiči, jenž zasahovali na požáru reaktoru, byli odvezeni s popáleninami od radioaktivity. Poté, co sebrali grafitové kameny, jenž se mají nacházet pouze v reaktoru. Z toho vyplývá, že jde o výbuch jádra. Byl proto vyslán do Černobylu spolu se sovětským místopředsedou Borisem Štcerbinou. Na vlastní oči tedy mohli vidět to, co se stalo a jaké byly následky. Jsem rád, že se příběh zajímá spíše o životy těch, jenž se snažili co nejvíce omezit samotnou katastrofu. Pokud by tam v tu dobu nebyli, tak by jsme ani my tady dneska nemuseli být. Příběh je místy dosti srdcervný a jde hodně vidět i sovětský nátlak při pokusu o ututlání katastrofy před celým světem, což se jim samozřejmě nepovedlo. Sklédnutí celé záležitosti z nového pohledu je velmi zajímavé a vzhledem k tomu, že má pouze 5 epizod, je mi naprosto jasné, že si celou sérii ještě alespoň jednou zopakuji. Proto bych vám chtěl tento seriál doporučit, a to nejen lidem, co mají rádi historii. Za tým filmových novinek udělujeme 4,5 hvězdičky z 5. Madness. You should see these places. I mean, there's a whole world. Ačkoliv se filmovým novinkám sám věnuji již celé roky, tak jsem byl před návštěvou kina málo kdy tak napnutý, jako tomu bylo tentokrát při Aladinovi. Studio Walta Disneyho se v posledních letech zuřivě pouští do přetáčení svých originálních animovaných pohádek do hrané podoby. A vzhledem k tomu, že dnešní CGI efekty již zvládnou téměř všechno, došlo i právě na mnou milovaného Aladina. Jen abych vás mírně uvedl do pozadí, tak VHSku s touto pohádkou jsem si v dětství byl schopen pouštět i 5krát do týdne, a tak mi toto nové vydání rozhodně nemohlo uniknout. A to jsem byl zpočátku dosti skeptický. Herecké obsazení mi přišlo nepříliš zajímavé. S Willem Smithem jako Jinem jsem sice neměl problém se smířit, ale na animovaném originále jsem měl rád původní barevnou paletu všeho v okolí a ta nová mi stále tak nějak nešla přes pisky. Ve finále ale musím říct, že se všechny pochybnosti rozplynuly a film za shlédnutí rozhodně stojí. Pojďme si ho tedy trošku rozebrat. Příběh snad nemusím příliš rozpitvávat. Pouliční zlodějíček a sirotek se zlatým srdcem se pozná s princeznou. Zajiskří to mezi nimi, ale odchytí ho mocichtivý vezír toužící po čarovné lampě, která shodou náhod připadne do rukou našemu lapkovskému hrdinovi, z níž se poté vynoří džin, nabízející splnění 3 přání, a zábava může začít. Oh, great one who summons me, I stand by my oath, loyalty to wishes 3. Znalci originálu jistě tuší, že stěžejní prvky děje se budou s originálem shodovat. Pokud jste tady měli některé scény vyloženě rádi, je téměř jisté, že je znovu uvidíte. Autoři se totiž drželi předlohy přesně tak akorát. Pár velmi zábavných scén přibylo, ty dobré zůstaly a v ději se objeví i pár nových věcí, které vás budou motivovat ke sledování, i když přesně víte, jak to celé dopadne. Nejvýraznější změnou je tak nová postava služebné princezny, která děj správným způsobem okořenuje. Herecky je vše zahráno výborně a postavy fungují tak, jak mají. Willa Smitha alias Jina musíme vyloženě pochválit. A to samé platí i pro Aladina, Jasmínu i Sultána. Snad jen ten vezír mi občas trošku neseděl. Zatleskat ovšem musíme i grafikům, kteří zvládli výborně stvárnit nejen Jina, ale i další postavy, jako je opičák Abu, létající koberec a nebo Big Raja. Mou jedinou pořádnou výtkou tak byly písničky. Neustále jsem se nemohl zbavit pocitu, že mi na nich v českém dabingu něco nesedí a bylo mi tak trochu líto, že před byla promítána v českém znění. Když jsem si ovšem pustil Prince Aliho v původní české podobě a opakovaně ho srovnával s novou anglickou podobou, musel jsem i od této výtky opustit. Jen při psaní této recenze jsem si totiž s Willem Smithem zvládnul zaspívat refrén alespoň 4krát. Prince Ali fabulosi Ali al-Bawa. No, to by snad stačilo. Nakonec tedy nemohu snímku udělit jinak než 4,5 hvězdičky z 5 a rozhodně popírám, že jsem ze sálu běžel mezi prvními kvůli tomu, že jsem u finále slzel a nechtěl se ztrapnit před dalšími redaktory. Really? Dostali jsme se už na samotný konec dnešní epizody a budeme se na vás opětovně těšit příští týden. Do té doby samozřejmě sledujte i naše sociální sítě. Loučí se s vámi Filmové novinky.
Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče.